jsem tu zase já, váš oblíbený Láslo. Dneska pro vás mám něco, co jednou za čas potřebuje opravdu každý. Známe to všichni. Štve vás žena, že po vás finančák. Váš zelenář byl nalezen ve vaší koupelně s vaší ženou, s jeho psem a se sestrou toho psa. Vše lze ovšem vyřešit stisknutím tohoto knoflíku. Představujeme vám. A počudlík, jediné stisknutí a svět, jak ho známe, navždy zmizí. Co bude potom? Koho to zajímá? Mě teda rozhodně ne! Apokalyptické tlačítko a bejvalka má smůlu. Smůlu, říkám vám. Upozornění. Může způsobovat plísňové onemocnění kopýtek. Na pozdější reklamace nebude brán zřetel. Zvláště jste-li pyšní sudokopytníci.